Ahoj, vítám vás u mého nového videa a dnešní video bude backstage s focení z naší fast food collection. A máte se na co těšit, mě už tady Péťa, moje osobní make-up artistka líčí. Pojďte s námi. Dominiku, ty jsi bůh. Jak jsi tohle našel? I don't know. No, abyste viděli, co vás dneska čeká, tak bych vám taky ráda představila svůj dream team. Make-up artistku a fotografku v jednom, Peťu Orlovou. A tady mýho vynikajícího stylistu, Dominik Julius Donat. Do hubby prostě. Já jsem odsadila. Tak dělej.